Žijeme v sametové totalitě? To mě vlastně teď poslední dobou napadá, že možná žijeme v sametové totalitě. Už tu máme, nemáme tu sametovou revoluci, ale sametově si vlastně připadám, ale demokraticky úplně ne. Vlastně mě to tak nejdřív ten pojem mě napad teďko nedávno, ale začala jsem to vnímat vlastně po brexitovém referendu v Británii, čili v roce 2016, kdy takzvaní demokraté, většinou jsou to lidé, kteří nešetří slovem demokracie a já jsem demokrat a svoboda slova a kdesi cosi, tak mě tenkrát už zarazilo, že tito lidé začali vlastně napadat referendum. Všemi možnými způsoby. To, že prohráli, že chtějí zůstat v Unii, tak to mi celkem přišlo jako v pořádku. Říkala jsem si OK. Ale začalo mi vadit, že chtějí opravdu napadat výsledky referenda. Protože už tehdy se vědělo, že když referendum, ono se počítalo, že bude těsně. A vědělo se, že to bude těsný. Ale předpokládalo se, že to bude jako ještě zůstaneme v Unii. Ale už tehdy se vědělo, že to bude problém. Jo? A lidi si říkali, co budeme dělat potom. Budeme vědět, že spousta lidí chce odejít z Evropské unie a budeme s tím muset žít, s tím, že v podstatě půlka národa nechce být v Unii. A vědělo se, že to bude velký problém. Jo? Dokonce David Cameron to chtěl mít za sebou, takže on, když kandidoval v roce 2015, znovu chtěl obhájit svůj prime minister post, tak chtěl strašně moc referendum dělat až v roce 2017, když se dostal k moci, tak šup a pošoupl ho už na rok 2016, dokonce ještě o rok dřív, přitom on sám chtěl v Unii zůstat. Chtěl to mít z krku, tu debatu, a chtěl dál prostě fungovat, což se mu nepovedlo, protože musel pak rezignovat kvůli tomu, ale okamžitě v podstatě, ale vlastně ta země na to byla připravená, že to bude boj, že to bude pořád, ať tak či tak, že to bude velká otázka, která bude jako Damoklův meč viset nad tím národem. A mě fascinuje, jak mohou demokraté říkat věci, jako to referendum neplatí. No proč neplatí? No ty lidi byli blbě informovaní, tyhle ty lhali. Teď nedávno naopak spor prohráli liberální demokraté, právě prohráli naopak jeden ze sporů a naopak jeden obhájce Brexitu naopak vyhrál, protože byl pokutován za kampaň, kterou vedl, byl to mladý klučina, napíšu vám o tom ještě víc, ale jako je to politika, lžou permanentně všechny strany, pořád, někdo víc, někdo míň, někdo to umí lépe skrýt, někdo více, jak kdo, takže mani prostě okecávat tyhle věci, to je nesmysl. A mě tohle to prostě zaráželo, jo, prostě nemusím z toho být nadšená, dobře, chápu, snaží se najít různý kličky, ale takový to základní, jako že lidi jsou hloupí, neuvědomovali si, co dělají, jako Brexit není otázkou prostě nějakého jako jenom rozmyšlení. A i kdyby bylo, tak prostě je to výsledek, nějak jsme se předem dohodli na podmínkách zápasu, ten zápas někdo vyhrál, takže ty, co si prohrál, tak nebrmlej, ticho a hotovo, respektuj. A tohle se neděje. A nevidím to jenom v Británii, vidím to i v Česku. Já jsem teď byla šokovaná, já jsem četla jako je velký rozhovor v deníku s Jiřinou Šiklovou, socioložkou, a já jsem byla v šoku, protože ona byla disidentka, ona je takzvaná demokratka. A ona spochybňuje, ona říká, že demokracie asi nebude možná to úplně pravý řešení, respektive i demokracie má svý problém. Podívejte se, jak to dopadlo v té Británii s tím referendem. A bylo zcela jasně jako evidentní, kam míří. A já jsem si řekla, wow, tak vidě, tak prostě když se někomu nehodí demokracie, tak mám plnou hubu demokracie, když se to hodí mně a mojí sociální bublině, protože chceme prosadit svoje zájmy, tak je to demokracie, jo? Ale jakmile má někdo jiný názor, tak prostě demokracie je o tom, že já ho přesvědčuju, že můj názor je správný a můj názor je tenhle, ten, v tom vládneme, to je ono. Ty máš jiný názor, to znamená, že ty
jsi úplně špatně. To znamená, že ty máš špatné informace, tobě lhali, ty jsi se rozhodl na základě hloupostí a normální lidi jsou blbí, my elity to přece víme. My, co máme vystudováno a nastudováno, my to přece víme. Jo, my nejsme blbí jako někdo, kdo prostě sotva vychodil základku, ještě je blbej, dá se uplatit koblihama. No my to přece víme, že jo? Takže my musíme přesvědčit tyhle ty joudy, jak to doopravdy všechno je. A pak, až je přesvědčíme, tak konečně oni přestoupí na pochopí, že my to všechno víme, jak to je a že my máme pravdu. Takže pak samozřejmě budou volit správně jako my. A to je podle nás demokracie. Jo? Ale co když se nenechají ty lidi přesvědčit? Co když opravdu mají pravdu? Nedej bože, co když my ji nemáme jako elity? No, tak v tom případě nám ta demokracie nějak nefunguje a musíme použít, protože prostě to narušuje demokracii, že někdo se... V demokracii je sice pluralita názorů, jo, je to vláda lidu, a čili tím pádem sebou nese pluralitu názorů, ale když ty názory jsou až moc pluralitní od toho mýho, tak jako to už není demokracie, to už jsou ti, už ohrožují tu demokracii, tu mojí demokracii, na tu mojí, to moje právo, na tu mojí svobodu slova. Ale jako oni už jsou moc takový, víte co, jako Tommy Robinson, no ne, ani nesmíte vyslovit jeho jméno. Facebook je úplně jednoduchá platforma. Facebook není podle mě ani levicový, ani pravicový ve své podstatě, to je prostě biznisová věc. Jenomže na Facebook prostě tlačí různý regulační úřady, různý vlády. No a protože svět dneska je více spíš pod nadvládou levice, tak samozřejmě, že jo, prostě na Facebook mimo jiné tlačí taky samozřejmě Evropská unie. No a Evropská unie samozřejmě, tak to je jasný, ta má směr doleva, že jo, ty se podařilo vyřídit všechny pravicový odpůrce, Salviniho prostě přes rakouský patrioty a tak dále, že jo. Takže jako samozřejmě úspěch velký pro levici. V pořádku, proč ne, já to chápu. Já totiž respektuju demokracii, nejsem z toho šťastná, ale respektuju to. No a takže nebudu brblat teda, no teda brblat si můžu, ale nebudu to zpochybňovat, je to tak, no, co naděláme. Takže ano, takže oni jsou levicoví, čili Facebook moc dobře ví, že levicový věci tam všechno může být, ale pravicový nic, jo? Čili Antifa, OK, v pohodě, tam můžu dát úplně všechno. Nahý zadek, kdyby tam vyfotili, tak možná ten jako už jim to, ale oni budou říkat, on to vypadalo jako v obličeji, tak jsme to tam nechali. No ale kdyby prostě jenom jako třeba zvednete ukazováček, protože chcete něco na něco ukázat, tak už je to třeba nacistický gesto, tak to pozor, jo? Kdyby to dal někdo třeba od SPD v Čechách nebo z jiných takových podobně laděných stran. Takže všechno, co je pravicový, tak na to pozor, jo? Jako, když byste napsali něco o Stalinovi, dobrý, pohoda, to projde. Když napíšete totéž prostě o Hitlerovi, ne, to neprojde. Jo, no nehodlám se teda zastávat ani jednoho, ale rozumíme si, jo. Prostě Che Guevara, no jasně, to je šampion, ten může, tomu nebude, to jako o tom všechno samozřejmě. Prostě absurdní záležitosti, kde nesmíte napsat ani slovo, ani pojem Tommy Robinson. Jo. Vy můžete říkat, jestli jako je vám sympatický, co ten člověk dělá, co vám není sympatický, ale promiňte, nemůže se vymazávat účty jenom proto, že někdo napíše čikoliv jméno, úplně kohokoliv. Jako ten člověk se samozřejmě tím pádem stává dneska legendou. Jo? Oni mu vlastně díky tomu, co dělají sociální sítě, hlavně Facebook, tak mu vlastně připsali, řekněme, body, jo? Tak též YouTube a podobně. Takže určitě, jo, taky díky všem těmhletěm opatřením máme to, že kdekoliv je nějaký útok, tak všichni už ani neřeší, protože se ví, že se nebude psát, kdo to byl, jaká určitá skupina. Protože levice si nepřeje, aby se napadala, jakým způsobem třeba neuvážený kroky paní Merklový a vůbec jako levicových stran, které, a to zdůrazňuji, protože jsou i konzervativní pravicové strany, tak těch velmi až extrémně liberálních, čili neomarxistických, levicových stran, které dneska vládnou Evropě, nejen jí, tak silný jsou třeba i v Jižní Americe a podobně, což potom je vidět ten vliv právě taky v Londýně, to taky vlastně vidíme, složitější na vysvětlení, ale takže ta levice evidentně prostě vládne. To znamená, že vlastně samozřejmě
tyhle ty giganti technologický, kteří potřebují přežít v tom světě a ví, že vlastně oni jsou, že ty regulační orgány jsou složený z té levice, tak samozřejmě ví, že levici projde skoro všechno, ale pravici toho projde velmi málo. Takže taková je vlastně absurdní situace, kdy vlastně pravice je dneska v postavení disidentu v disentu. A pak jsou samozřejmě tací, kteří třeba zažili disent jako paní Šiklová, která je schopna pochybovat o pravosti referenda a toho, co skutečně v Británii lidé chtějí. Sice malá, sice jako velmi lehce než větší, nadpoloviční většina, není to úplně jako velký to, ale jako pochybovat o tom, jako paní Šiklová, nevím, jak ona rozumí, jak dlouho žila v Británii, jak dlouho, jako, jak moc rozumí prostě levici v západních zemích a podobně, ale nebo demokratickým jako stylům, ale hodnotit takto. Já když jsem ten článek četla, jako měla tam některé docela zajímavé postřehy, musím říct určitě. Ale když jsem přečetla tenhle kousek, tak jsem si říkala, no buď jsem to špatně pochopila a doufám v to jako doteďka. A nebo prostě jako paní Šiklová, ale ono vlastně ona ukázala to, co jsem si všimla vůbec už v Česku u řady třeba i bývalých disidentů, kteří vlastně se domnívají, že rozumí tomu, co se děje na západě, ale ve skutečnosti nemají vůbec jako shine, nebo se tváří, že jsou, což rozeberu vlastně v následujícím videu, tváří se, že jsou pravicoví, ale ve skutečnosti vykazují úplně všechny znaky levicovosti, což mi nevadí, ale měli by se prostě jako k tomu tak nějak jako hlásit a netvářit se, že jsou jiný. Je to většinou taková ta část těch lidí, kteří se domnívají a jsou schopnými tvrdit, že Václav Havel byl pravicový politik, což je úsměvný. Jo? Já ho teď nenapadám, ale říkám, že Václav Havel nebyl pravicový politik. Ale to je jedno. To právě rozeberu v následujícím videu, jak to myslím, abych to přesně vysvětlila. Jo? Takže dneska máme sametovou revoluci, kdy prostě nám, kdy jako sametovou totalitu, kdy nám prostě i v Čechách určitá skupina, řekněme, i nevyzrálých lidí hodlá jako říkat, co je správně, co není správně. I na jednu stranu já jsem vlastně strašně ráda, že se dějou dneska demonstrace a budu v tom pokračovat právě v tom videu o dnešní levici v Česku a v Evropě a ve světě a jak úplně jiná je levice v Česku a jak úplně jiná je levice ve světě a jak velmi se liší konzervativní levice a liberálně až neomarxistická levice a tak dál a jak do toho zapadá i liberální až neomarxistická pravice, což je teda úplný extrém, teda to, ale to bych řekla, že to máme jenom v Česku, to jinde není. Tady jako Británie bych řekla, jsou docela lidi vyhranění například. Takže o tom zvlášť, protože to je podle mě jedno velký téma, který už si připravuju dlouho a hodně o tom právě přemýšlím, proto mi to trošku trvalo, než jsem to nahrála a než jsem se k tomu dopracovala. Sametová totalita je prostě stav, kdy my sice na jednu stranu můžeme říkat otevřeně svoje názory, ale na druhou stranu vlastně si musíme uvědomovat následky toho, co řekneme. Někdy nám to může projít a někdy také ne. Sametová totalita znamená, že prostě lidé za pravicové názory jsou třeba i v Česku vyhazováni z práce, ale třeba lidé, kteří například jsou velmi aktivní například v Antifě, tak jsou i na univerzitách českých. A nemají žádné problémy, protože jsou na levici. A nejen tam, ale i v jiných pozicích, ve kterých by podle mě být neměli s takto extrémním myšlením. Ale levice extrémistická se toleruje více než pravicová levice. A už v roce, myslím, 2008, zpráva BIS, v roce 2008-2009, zhruba tyhle ty časy, už tehdy varovala právě před tím, že levice extremistická se začíná rozmáhat daleko víc a že skoro daleko menší problém je extremistická pravice než extremistická levice. A to v podstatě platí dál, dokonce bych řekla, že se to ještě zvýraznilo. Tak, tímž nemyslím, jako že když jste levicového myšlení, myslím tím opravdu extrémní, jo, opravdu tu antifu, tohle byly jako via antifa a anti a neonacisté, takže to bylo tahleto srovnání. Já jsem potom vlastně v roce ještě 2014 byla v Německu na semináři, který byl věnovaný, který byl, jak to bylo, neonacismu, tak jako jsem byla vyškolená jako expert na to, což se necítím.
Vzpomínám si, že tam byla paní, která byla, jejíž organizace je notně sponzorována z norských fondů. A ta paní, nebudu ji teď jmenovat, ale pokud by se ozvala ráda, ji budu jmenovat, to byla paní, která nám všem v podstatě Čechům i Němcům nakonec sdělila, že jsme všichni rasisti, pak se nakonec rozbrečela a kdokoliv by nebyla schopná vůbec na nic reagovat, pořád tam obhajovala Romy, ale takovým způsobem vlastně, že vůbec neměla žádný pádný argumenty, mluvila úplně jak blázen a výsledek byl dokonce, že kdokoliv s ní jakmile malinko nesouhlasil, tak ho hned začala obvinovat z rasismu a xenofobie, ale nevím čeho. A nejvtipnější bylo, když potom z toho obvinila ještě jako, když se jeden pán, který v Německu vede právě organizaci, která právě má zabraňovat neomarxismu a pracuje s, dělají třeba Erlebnis, jak on se jmenuje, Erlebnis, prostě jako zážitková, Erlebnis pedagogik für Neonazism, zážitková pedagogika pro neonacisty. A tak dál. A tyhle ty projekty dělají, kdy vlastně se snaží ukázat neonacistům, že jsou i jiný způsoby jako trávení volného času a tak. Takže on to zní trošku vtipně, ale je to tak. A to byl velmi tolerantní pán a ta dotyčná, a on se jí snažil vysvětlit, že jako ano, že můžeme vést diskuzi, ale že přece jenom už to trošku přehání a že jako by měla připustit, že jsou tu i jiné názory, navíc ne všechny byly proti ní, já jsem s ní některých malinkých bodech i souhlasila, ale ona prostě, buď jste museli souhlasit 100% a i 1% odchylka byla špatně. Takže tahle ta paní jako, a tahle ta paní jako dělala díky norským fondům, tak dělali projekt, jako kdy školili úředníky o tom prostě o rasismu, o tom, jak jako poznat tyhle věci a takovýhle, jo. A proto to považuji za toxický strašně. A ano, opravdu vlastně, dokonce i tohle pána, který jí potom tohle vytýkal, že ten způsob, jakým ona jako to všechno prezentuje, dělá, že není úplně fakt jako vhodný a tak. Tak dokonce i s ním se pohádala. Takže ta nakonec s ní souhlasili, mám pocit, jenom jedna nebo dvě paní, takový hodně mladý, který se na mě zle šklebili, když jsem odsuzovala Antifu. Takže jsem z toho pochopila, že ty jsou jako německý Antifie na to, jo. Takže tehdy tam byl prostě, to byl velmi zajímavý seminář, teda musím říct, že jsem odjížděla úplně vytočená. Ale jako paní zapůsobila naštěstí negativně na všechny, jo. Ale musím říct, že a to bylo v roce 2014, a já musím říct, že to, co mě na tom právě už i tehdy začalo jako zarážet, je ta určitá netolerance právě těchto levicových těch lidí, takzvaných demokratů. Takže dejte si pozor, čím více někdo mluví, používá slova demokracie, a bohužel musím říct, i když to je velmi jako složitá věc, používá slova třeba liberální, jo, tak dneska si na to prostě musíme dávat pozor, že ne každý, kdo říká, že je liberální, tak skutečně liberální je. A jako bohužel, dokonce bych řekla, věřte možná trošku malinko více lidem, kteří říkají, že jsou konzervativní, protože ti jsou většinou upřímní a můžete jim věřit, co řeknou, jo. Ti, co se ohání liberalismem, což teda se blbě říká, jo, ale tam mějte vždycky otazníček, jo. Ne teda úplně u všech, jo, pokud je znáte, protože já jako si třeba paradoxně taky o sobě částečně myslím, že jsem liberální, ale porovnání s dnešníma liberálama jsem konzerva prostě, takže mám pocit, že opravdu dneska se to inklinuje někam trošku jinam, no, bohužel musím říct to takto. Takže asi tak. Takto a ještě možná jako liberální ekonomové, jo, tak tam, když je někdo pravicově liberální ekonom, tak jako to berte, ale když se někdo tváří, že v sociálních otázkách je liberální, tak vždycky pozor na to, ty společenský. Takže nám se tady dneska ze sametové revoluce stala sametová totalita, kdy v podstatě můžeme vlastně všechno, ale jsme nenápadně omezováni, co vlastně můžeme a co nemůžeme. A nemluvě samozřejmě o tom, že jsou tady znevýhodňované podniky, které prostě jako ničený přirozený podnikatelský prostředí tím, že vlastně některé podniky dostanou dotace, některé podniky ani nenapadne si o ně zažádat zaplať pámu za ty dáry, protože jako podniky biznis nemá co dostávat dotace, že jo? Kromě jako vybraných třeba zemědělských rodinných farem, skutečně rodinných,
A to byste museli třeba do Bavorska nebo do nějakých jako výjimek tady v Čechách, jako taky třeba. V Británii jsou ale taky zemědělci tady taky podporovaný vlastně, no, takže to je trošičku ještě jiná oblast, ale dávejte si pozor na to, jestli opravdu vlastně, zkuste vnímat situaci kolem sebe, jestli vlastně do jaký míry máme doopravdy vlastně tu svobodu. My ji máme, jo, ale ty řetězy, kterými jsme spoutaný, jsou vlastně takový jako neviditelný. Když se pohybujete normálně jako v životě, neděláte třeba do politiky, nejste novinář a podobně, tak to třeba nevidíte tolik, jo, ale stačí, když jako trošku máte jasnější názor na některé věci, tak to vlastně zjistíte velmi rychle, jste klepnutý přes prsty. A nejpodivnější na tom je, že tentokrát to nedělá žádná státní nebo kontrolní moc, ale dělají to vlastně soukromí i třeba společnosti, právě jako třeba Facebook a podobně, což bych řekla, že je daleko víc problematičtější, protože tu státní správu můžete nějakým způsobem napadnout, kontrolovat, ale ty soukromí společnosti tam vůbec nevíte vlastně, co se tam jako děje, že? Což je třeba důvod, proč já poslední jako měsíce jsem opravdu přestala, jak to jde, komunikuju přes Facebook jenom strašně málo, myslím tím Messenger. Protože v momentě, kdy vlastně jste zjistili, že napíšete třeba do soukromí zprávy Tommy Robinson a najednou jako to buď zmizí, nebo vám dostanete nějakou výtku, tak si řeknete, jak je možný, že Facebook mi leze do soukromí zprávy. Takže jako od té doby jsem začala používat Facebook, jako od té doby používám, ne teda od téhle konkrétní doby, ale používám velmi s rozmyslem. Takže naše totalita je velmi plíživá. Tak. A jo, já bych to téma, ono je to na další povídání, asi zatím to takhle uzavřu. Takže vnímejme, jestli opravdu žijeme v totalitě. A jestli teda žijeme opravdu, žijeme v totalitě nebo v demokracii. Jako kde vlastně dneska žijeme? Kam nás vlastně jako tyhle ty směry, ta občanská společnost, kam nás vlastně vede. Tak jo, to je všechno. Mějte se hezký den vám přeje Janina z Londýna.